Maličko se vrátíme do 80. let, protože i tehdy ještě jako Kentaur, posléze Karavan. A když už to byl Karavan, tak jsme měli zakázáno odložit a rozhodně tedy hrát k tanci, takže využít ty možnosti, což nebylo možné v 80. letech. Ať to vypadá, že tady vůbec někdo je teda, tak pojďte na parket. Kluci ročníku X! Thank you.
To jsem ještě kdysi dávno napsal, když jsem zpíval se skupinou Orient, takže Bášneků fleku se tomu říkalo. Yeah.
dobře, že tancujete, protože my máme pro vás jednou připravené další. Máte rádi další? Máte rádi další? Hej, tak tohle tu sračku opravdu hrajeme jako nějaký sračkové rádio. Thank you.
dál, ještě mu to věřím. A k cíli zbývá je pár dolů, stokrát spočítaný velkou touhou. A vy, kdo řídí ten tvůj vůz, a kdo měl právo počíslet, já bych chtěl pivo.
který do dneška teda zase svičí plně v Olympiku želu, že? Takže tady na to ještě dělali, no ale tak... Já bych chtěl pivo. Čím já bych chtěl pivo? Já bych chtěl pivo. Růžo hlasovo Benátu. Oh,
Žádná slačí, žádné dvě písničky ze stůleho gitaristy skupiny, kterému každý rok pořádám festival na Bezbrší. Můžete se dělat na stránky, můžete potřebovat si to. Překlá se přesně 235 km. A teď asi tak musím se přijet z Palata, že Ratata Festivalsku Bezbrší bude 19. září a určitě se tam budou hrát práskové písničky, tak teď se dáme dvě, a první se jmenuje Návrat z kostí. Yeah.
Yeah.
vlastně, ale ten bude ještě kalaško, aby jsme to řekali, my pijeme vodu, vzácný nápoj, v roce 82 to také vyhrálo, když jsem na vodu. Se holkama z naší školy. To letí. Holky z naší školy. Už to. Vzácný nápoj!
Náš bubeník se jmenuje Radek Šárek. Náš klávesář se jmenuje Zenda Vlč. Hlasový gitarista, zakládající člen Karmelu, Pavel Šárek. Amíra, Jafa, Košňa. Gitara. A velký Péťa Čínka. Takže my se rozloučíme písničkou. A když teda ještě Bratislav jsme výborný materiál, co to jsme se ještě říkali. Ještě prázdné, kam si mají hlavy stále pomací. Jen po svých daních se stálo. A karmány, kdo si mají, tak se učí. Já děkuju kapele Karamel. My jsme si rádi pochopili.